A já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady mám Free the Facility. Měla jsem teďka menší problémy ohledně toho zvuku, pak najdou webka, jo, pecka, neštěstí. Mě nikdo jakoby nenašel nebo nestihl, nejakoby, chápeme se, by se prostě ke mně zatím nedostal, takže pohoda. Maki trošku nestíhala. Maki trošku nestíhala, takový to, jste ve espresu, protože úplně najednou, ono to nejde, ono to nejde. No, a počkej, prostě už já vlastně byl taky ve stresu, já tady měl rozjedenou čokoládu, jo. Jo, Venda to. A najednou Makina, že rychle, rychle, tak já jsem to celý narval do pusy. Jo, Venda začal, chápete to? Jdu do třech místností, kde většinou je vždycky počítač, ani jedný v jedný není, jako? Já jsem našel jeden random, no. Já, jo, čtvrtá místnost, opět počítač tam není. Takže já dneska mám asi nějaký díl bez počítačů. Počítač. Oh. Počítač, krása. Hrajeme tady jenom tři, máme teda jenom tři počítače? Nebo jsme už jeden možná udělali, to je asi větší pravděpodobnost, protože... Doprčic. Maki. To jsem dala, já to byl úplně na konci, všimli jste si toho, že to fakt bylo úplně na konci? Já jo. Je, týpek je u mě. Dobra, holka je u mě, sakra. Ale jo, dobrý, slyším. Jde za tebou, jde za tebou, jde za tebou. Jo, slyšela jsem jí. Jsem se právě lehl, že najednou si člověk šla po mě, ale najednou viděla to tvoje, takže... No jasný. V pohodě, já jí slyším. Stále jí slyším. Mám jí nahnat? Ne, pohoda. Tak já ti jdu pomoct. Ne, pohoda. Já ti pomáhám s počítačem. Co? No jako slyšela jsem, že tam máchla jako kladivem. Možná po někom. Neřeš, hackujem. Okej. Okay. Ale slyším taky to bouchání srdce furt. Teď už zase ne, takže asi... Teď jo, je tady. Tak víte, když zdrháte a než... Fakt, tahletá místnost je hodně dobrá. Pojď. Dobrý, jsem tady zase schovaný. Ne, tam jsem šla já. Omylem. To je dobrý, s Vendou jsme si takhle jako hezky pomohli, nebo pomáháme si. A taky jako vychceně jsme, spíš jsme vychcený. Otvíráš to? Jo. Já jdu za tebou. Jo, dobře, já tady někudy vylezu, vlezu, tak tudy ne, tak jdem ještě dál. Vlezu. Jdem ještě dál a zkusíme, tady není počítač, tady taky není počítač. Já se jdu pát nahoru. Jo, tam se zkus podívat, já se jdu podívat do této místnosti, kde většinou počítač jako nikdy není, že? Mám nahoře. Jo, pecka. Tady jsou dva dokonce, jo. Tak já jdu taky nahoru. Jo, vidím taky počítač. Já už ho dělám, nemusíš. Počkej, třeba tohle bude rozdělaný. Tak koukni. Není. Tak jdem k Vendovi doprostřed, jdem mu pomoct počítačem. Jo. Tak. Vidím, jako já jsem tady v klidu, takže úplně pohodička. Dobrý, já už jdu k tobě. Řekl, jestli půjdeš na ten správný nebo ne. Jo. Dobrý. A dokonce ten týpek tamhle za náma, takže možná nám taky pomůže. Jo, já jsem slyšel akorát bísta. Jo, onže on tam skákal, debent. Ne, skáče za náma. Možná dobrý. To bude mobilní hráč, jo, a bíst je pod náma, jo? Můžeš mi říct, proč je vedle nás. Jo, nevím, ale byste pod náma. A jde sem. Jo, dělej tak, hackuj kluku, ne? Trefila někoho? Ne, toho kluka. Jaj. Protože on je spovalený úplně totálně. Jaj. Tak my si tady hezky počkáme. A počkej, doprčit vážně ten... Ona ho dala tamhle, počkej, ale ona je furt u něj, tak já budu hackovat zatím. Jo, zatím můžeš. Že ona je u něj, to je... Máte mimo. Asi dívka... Jdeš mu pomoct. Ona je trošku mimo, ale já si myslím, že na 100% ten kluk stejně neuteče. Ona jde za tebou, pozor. Jo, pohoda. Já jdu k tomu exitu, který je blíž ke mně, jak já byl, jdu no? Vlevo. Dobře, tak otevřem oba. Jo, bude to lepší, když otevřem oba dva. Sice je dost pravděpodobný, že asi ta týpka šla za mnou, jo? Ona vás tam honila furt s ním. No, tak dobrý. Radši takhle koukáme tímto směrem, aby jsme to jako viděli, sice nikam neuteču, protože jsem ocas a neotevřela jsem si ty dveře. Já už to mám otevřený, jestli chceš. Já už taky. No, má cenu to zachraňovat? Ne, nemá. Dobře. No, jestli je zpomalený, je to i to takový ten mobilní hráč, no. Prostě je smůla. Jinak bychom ho jako fakt zachránili. Moc rádi, že jo? Jako jo, já většinou zachraňuju, vždy to víte. Ale prostě teďka, ne. My si počkáme asi nějakou tu dobu, aby jsme samozřejmě botovali nějakou tu mapu a počkáme si na další hru. Hra. Hru.
Začíná nám hra a dobrý, nejsem výstaven data kinem. Máme teda knihovnu. Nechci říkat, já jsem se bál, abych nebyl, protože já měl 38%. Já jsem teda nekoukala, kolik jsem měla. Ale teďka opět bude drámo najít nějaký počítač. Víte sami, když jsme ji hráli naposledy, tak jsem měla strašný problém něco najít. A myslím si, že se to jako nezměnilo. Snad to doufám, že jo. Myslím si, že mapa mamochy se asi měnit nebude. Ale nevadí. Nicméně, co jsem chtěl říct, ten kluk, který byl tak zpomalený, tak je beast. Jo, já ho úplně slyším úplně brutálně blízko. Chudák. A vůbec nevím, kde co. Jo, zase prošla jsem toho několik místností a samozřejmě žádný počítač. Já počítač mám. Já ne. A stále slyším toho beasta úplně brutálně už ne. Nejnáhodou na jednom místě on furt? Jo, je to dost mašný. Vypadá to na to. Prosím, počítač, ne, skříně, super, skříně nechci. Skříně? Nechceš tady, jo, tady jsem za nikdy v životě nebyla. Kde? Nevím, někde tady v místnosti. Ne, nevím. Vůbec nevím, jako jo. Ok, tak tady opět zase žádný počítač, jo, tak si třeba tady, když vylezeme jinde, ne? Ne, tady jdem dolů, protože na to asi kašlu. A zkusíme to teda tady dole někde v knihovně, pokud tady něco najdem, ale s tím to vypadá jako marně, tak... Kdo to pokazil? Já ne. Mám počítač. Provezla jsem snad celou mapu a mám konečně počítač. Wow! Potlesk pro maky. Já mám počítač hotovej. Já jsem ho začala teprve. Jo, já jdu tam za tím týpkem, co to tam dole podělal někdo a jdu mu budeš tak pomoct. Jo, to je kousek ode mě. A já jdu pomáhat. Za tak, bude pomáhat buď dneska. Záchranář počítačů. Ne, to zní fakt divně. Jo. Zní to fakt divně, ale co se dá dělat. Už jsem to vypustila z pusy. Jo. Jo. Řekla bych, že ten beast asi nic moc, protože je to první level. Takže si myslím, že stejně máme asi výhru v kapse, což je jako fajn. Tohle to bude nejvíc jednoduchá hra. Jo. Nebo spíš taková ta klidovka. Chápeme se. Klidovka. Takový jako chill. Tak ne, dobře. Ale už to používat nebudu. A proč ne? Protože to znělo fakt ode mě strašně divně. Dobře. Jo, a ty děláš nějaký nebo ne? Jo? Víc jsem to říkala. A já či se přesvědčuju, jestli náhodou pro to makina nikam neutekla, taky to nic dělat nebudu. To bych taky mohla někdy zkusit. Tak ne, dobře. Už jsem čekal, že teďko od toho počítač, že odejde. Ne, mám počítač. A teď jenom odešla jsem. Odešla jsem, ano, protože jdu najít další počítač. Já mám druhý už. Tak já zase mám honbu za počítačem. A, našla jsem počítač. Super, tak já budu spíš asi hledat nějaký exit, ne? Jo, to máš jeden dole, jeden nahoře, takový, který je jeden zastrčený. Šla jsem okolo na začátku. To jsem si všimla. Tada! Když najdu počítač, on to lívne? Jo. Ok, no. Tak si dáme teda ještě jednu hru, protože tohle bylo celkem smutný. No to teda. Máme tady teda další hru. Kurňa! A věnuje beast. Dohal je. Já věděl, že prostě budu mít a já ty myslela... velký procenta, no. A já myslela, že to bude taková ta poklidná hra. Jako no. Vůbec jako celý díl, chápeme se. Tak prej ne. Ono jako, nechci říkat, Maki, ale mohlo to dopadnout ještě hůř, mohla si být beastem ty. Jo, to je pravda. To by to fakt už moc potom poklidí nebylo. Viď? Ne, to bych měla zkaženou celou hru. Jinak nechci říkat, to spíš bude asi docela rychlá hra. Jo. No, jste jenom dvě. Na čtyři počítače. Co myslíš? Jo, to bude asi hodně rychlý. Asi jo. Proč mám takový dým, že jsem šel asi kolem makiny? Ne, prosím tě. No, do prdele. Ne, nech mě prosím. Aspoň ten jeden počítač mě nech co udělat. Za to? Co za to? Tak mě naveď k tý holce. A jak mám vědět, kde je, vole? Prostě já nevím. Počkej, tak někde číhej, až někde u mě bude, tak ti to řeknu. Ne. Jo. Počkej, nej tam? Ne, nej. Fajn, dobře, máš jeden život, jo? Dobře, našel jsem tě, už jsem bych tě dávno dostal minimálně třikrát, jo? Protože jsem celou dobu za tebou šel. To zbláte vážně ty? Makino. Musíš si tam tle někde. Pardon. Boha. Já tě zkusím k ní teda navést, jo? No, naveď, prostě. Je to dost nefér, že jsme teda dvě, máme čtyři počítače, jo?
To máš takovou tu, jak to říct, to je ta pomsta za to, že jsem tě jako dostal a že jsem tě jako nechytil, tak jakože mi musíš dotáhnout k tomu druhému. To je, za to se vykoupíš takhle. Aha, já už tu holku vidím. A kde? Dole. Pod u mě, tebou? Kousek, jo. Jo, tak to tam běžím. Běžím tam. Já jsem asi jako high, protože vím, že Venda mě jako chytí. Takže to asi jako nebude dost dlouhá hra. Ale tak, bude mít radost, že jako mě chytí, že jo, je ta holka. Nevím, někde tam byla. Proč zdrháš ode mě? Protože jsem dělala počítač. Kde je? Nevím, byla pode mnou. Jak jako nevím? No jako ne. Jo, mami. No vidíš. Čau holka, co mi koupíš? Ona je jako prodavačka tady. Jo. Ona si myslela jako, že je dobrá prodavačka, fakt, že jako ona fakt jako tam seděla. Seděla, jo. Počkej. Teda stála, na letišti jsou prodavačky, pokud to není v těch obchůdkách. Ano. Jsou. Je čo, maky. Je. Jak jsi myslela, že ji neuvidím. Ale nejdřív jsi mě neviděl, až když ses otočil zpátky, nekecej. Jo, to je pravda, ale. No víc. Je to pravda, že jsem jako tam koukal a pak jenom říkám, co jsem to tam viděl. Moje růžový dva culíky tam viděl. Ta urba je celkem dost nahlas. Dobrý. Hold. Bohužel, Enda vyhrál, zase jako přejme mu vítězství zase, jo. Kde jsou ty schody podělaný? Maky? Chceš mě naštvat? Ne. Makino! Víte, co by bylo dobrý? Kdybych se fakt jenom schovávala. Jakože bych vůbec nedělala počítače. To by bylo nějakou dobu. No, to by bylo hodina. Dlouhou dobu, to je pravda. Nevím. Já to tady moc neznám. Jak nevím? Nevím. Makino, neštví mě. Kam jsi šla? Tam do dveří jedních a do dalších a tak, no, jen prostě chápeme se. Nechápem. Ne? Vážně jsem prošla takových místností a nenašla jsem žádný počítač. To je dobře. Prostě jako co? Já chci počítač. To je velmi dobře. Ne. Maky. Kde pak jsi? Tady. Kde? Prdeli. Dobře, tak ne. Ty vegomani, tady fakt žádný není počítač. Našel jsi vůbec nějaký, když jsi procházel? Našel jsi 5. Jo, to je normálně zákon schválnosti. Takhle, ty, ale teďko když děláš počítač, já to vím. Do prdele. Takový to. Já tě nevidím, ale prostě to vím, je jedno. Vím o tom, že ho děláš. Jo, protože jsem potichu a maškla jsem jedno tlačítko. Jo. To tak je někdy bejvá. Makino, neštvi mě, kam jsi šla. Vadí ti to? Jo. Jsi nervózní? Ne, že já jsem obešel celý letiště a vůbec nikde nic. Jo. Proto je to přijde zvláštní. Jo, čau. Dobrý, došla se smon další počítač. Vendo, hezky mě zamraž. Teďka zamraž. Slyšel, zamraž, ano, vidíte, jsem krásná, modrá, prostě úplně sexy. Ok, já si myslím, že tady by se to mohli ukončit. Venda si to užil, si myslím, takové, trošku jsme poškádlili, až mi z toho vedro, jo. Ale doufám, že se vám to líbilo, mě moc. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.